16. ročník, 14 sborů, 13 vzorků koláčků, jedna jediná akce. Setkání mužských sborů na Podluží letos hostili mužáci z Hrušek a uspořádali ji ve velkém. Na zahradě tamní základní školy si krásné písničky poslechlo několik stovek návštěvníků. Je to v pořadí 16. ročník tohoto setkání mužských sborů na Podluží. Kolik sborů dneska přijelo? Přijelo ne 16, ale 14 sborů. Dva se nám omluvili dopředu. A kdo to byl? Kdo se omluvil? Omluvili se sbory z Prušánek a sbor z Dolních Bojanovic. A které sbory jsou nejpočetnější tady z těch, co tady vystupují? Takže nejvíce mužáků přijelo ve sborech z Lužíc, z Charvatské Nové Vsi, i z Poštorné určitě. Na setkání přijeli spřátelné sbory ze Staré Břeclavy, Poštorné, Josefova, Lužic, Smutěnic, Lanžota, sousedního Týnce a mnoha dalších obcí, kde je folklor stále živý a tvoří nedílnou součást podlužácké kultury. Hrušky si to vzali za svoje a zorganizovali to náramně, opravdu. Jakože tady pěkný areál, hodně diváků došlo, což nebývá. Opravdu jako většinou zpívají mužáci sami sobě, ale tak jako to je fajn. A ten program, včetně ozdob, například teď, co zpívají Dolíňáci a předtím dívčí sbor Hrušecký, tak to je ohromné. Jak se vám tady dneska líbilo? Je to velmi pěkně udělané, sjeli se mužáci z celého regionu, což jsme samozřejmě očekávali. Nicméně je potřeba říct, že už držíme 16 roků. A začali jsme to v Týnci v roce 99, jsme měli nultý ročník a pozvali jsme tehdy všech existujících 12 sborů a vidíte od té doby, za ty roky ty sbory zažili v těch obcích neuvěřitelný boom. A tak jak my se dokážeme sejít a pobavit, tak si myslím, že je to málo která skupina právě na obci. A na těch obcích, jako je třeba Týnec nebo Hrušky, a mohl bych jmenovat celou řadu dalších těch menších obcí, ty mužácké sbory jsou hybnou silou v té obci. Hybnou silou, co se týká kultury. Právě týnečtí mužáci budou v tradici setkávání mužských sborů na Podluží pokračovat v příštím roce. Už tuto sobotu ale pro své kamarády z okolí připravili akci s názvem Mužácký gulášfest. My už v tom roce 99, když jsme uvažovali o tom, že bychom pozvali všechny mužácké sbory, a tenkrát to bylo v únoru, ještě jsme dostavávali betlém zo škvárku, tak jsme uvažovali o tom, že bychom udělali takové neformální setkání. Ale 16 let to v nás trošku zrálo a my chceme mužáky pozvat na dobrý guláš. A sami si uvaříme guláše a nechali jsme mužákům, kteří přijedou, ať už z Moravské, z Hrušek, z Mutěnic, z Ladné, nechali jsme jim volnou ruku. Jestli to bude zvěřinový, fazolový, jaký guláš uvaří, a právě sázíme na tu pestrost. A jak už jsem tady říkal, ve 12 zapalujeme slavnostně pod kotlí, v 16, kdo má zájem, v 16 hodin budeme za zpěvu mužáckého sboru, který ten guláš uvařil, tak budem ten guláš vydávat. Přestože hlavním lákadlem sobotního odpoledne v Hruškách byla samozřejmě muzika, na své si přišli také milovníci sladkého. Chtěli jsme to nějak letos pestřit oproti tým minulým ročníkům, takže jsme zkusili vymyslet tuto soutěž. Je to tradiční pečivo, které se tady na Podluží peče pro všechny příležitosti, a tak jsme zkusili tuto soutěž o koláček Podluží, kterou bychom byli rádi, aby zopakovali ty naše následnické sbory. V příštím roce to bude sbor Týnecký. A kdo všechno se přihlásil do této soutěže? Tak to je zatím všechno jakoby tajné, protože to bude teprve vyhlášeno, ale co vím, tak bylo 12 přihlášených koláčků. My jsme dali takový úkol, aby každý z těch sborů, které přijedou, přivezli ten svůj typický koláček z jejich obce a v podstatě dali ho k tomu, aby jsme ho mohli tady si vychutnat, a samozřejmě potom i odborná porota, aby ho mohla posoudit a po případě ocenit. Čtyřčlenná odborná porota vybírala z přihlášených vzorků slováckých koláčků ten nejlepší. Neměla to jednoduché a osobní sympatie k některým ze sborů museli stranou. Vzorky totiž byly označené pouze soutěžními čísly. Které koláčky chutnaly nejvíce a podle čeho komise hodnotila? V podstatě to byly vzorky tady z okolí, Hrušky, Podvorov, Stará Břeclav, Josefov, myslím, tam bylo něco, tady přímo z Hrušek, takže ono je všeho chuť. A byly nějaké podmínky soutěžní? V podstatě to byl jako slovácký koláček, takže by to mělo být místní, mělo by to být tradiční,
V podstatě tady koláčky jsou skynutého těsta, musí být na nich drobenka, musí mít budečku, jak se říká, takže když do něho kousnete, tak tam musí být krásná díra, jak se říká, musíte tam vidět do toho koláče. A tradiční, co se tady nejvíc používá, tak tvaroh, ale může být i ořech, povidlo, mák. Měli jsme tam i vzorek s hruškovými povidly, což je teda něco netypického, ale bylo to taky zajímavé samozřejmě. A které chutnaly nejvíc, s jakou náplní? My jsme se zaměřovali na ty tvarohové, protože to je nejtradičnější náplň tady. A hodnotili jsme vlastně chuť, jestli je ten tvaroh, nebo vlastně ten koláček celý, jestli je chutný, jestli je dostatečně osolený, jak voní, jak vypadá vzhledově. Prostě je to náročné při tolika vzorcích. Abych pravdu řekla, byla jsem sama překvapená, jak moc chutí může na ten koláček mít. Protože tím, že ty koláče vlastně v podstatě peču, nebo pohybují se v té branži od nějakého 90. roku, takže mě už hodně pečiva prošlo rukama, nebo pod rukama. A já ráda chutnám cizí věci, vlastně tam chytám takovou i inspiraci, takže je to zajímavé hodnotit. A kdo teda uspěl? Zvítězili, nebo byly nejlepší tři koláčky, nebylo první místo, ale bylo to vlastně z Josefova, od paní Benešové tady z Hrušek a ze Staré Břeclavy. O první místo se tady podělili hned tři soutěžní vzorky. Jeden z nich navíc pocházel přímo z Hrušek od Marie Benešové. Jak vás napadlo přihlásit se do soutěže s koláčkama? No to mě spíš manžel věcoval. On přišel z hotovu věců, upečeš koláčky a tím to bylo. Jak často pečete koláčky doma? Hodně často. Když jsou otevřené sklepy tady v Hruškách, chlapi jsou vinaři, tak peču do sklepa vždycky. Na hody, kdejaké oslavě, na dušičky, hodně. A máte nějaký speciální recept ověřený, který děláte roky? No máme svůj takový rodinný a musí tomu člověk dát prostě srdce, dobře vymísit, dobře to a nemám s tím problém. A jaké mají nejradši chlapi? Tvarohové nebo povidlové? Tvarohové, ale co má manžel rád, ořechové ještě, tak když tak někdy pár ořechových, když jsou ořechy. Akce se konala za podporu regionu Podluží, ke kterému mužské sbory neboli mužáci neodmyslitelně patří. Je to jedním z cílů samozřejmě podporovat zajedno folklorní akce, ty tradiční akce, které jsou významné pro náš region, což je pochopitelně folklor a vinařství. A co vy osobně, máte je rád nebo ne? Já osobně určitě, protože před pár lety jsem sám zpíval tady s našimi josefovskými mužáky a mám k tomu velmi blízko, chodíval jsem v kroji, takže toto mužácké nebo to chlapské zpívání patří ke klenotům Podluží.